dir eine ideale Ausstellung vor. Sie ist in einer Galerie ohne Wände und ohne Menschen. Když jsem začal vlastně spolupracovat se studenty na té výstavě, tak jsem samozřejmě chtěl, aby byla v něčem jiná, aby byla v něčem možná trošku ambicioznější, než to bylo v těch loňských ročnících. A to hlavně v tom smyslu, aby nešlo jenom o tu prezentaci diplomových prací, ale aby ta výstava dokázala i třeba zprostředkovat nějakou vnitřní diskuzi o tom, co akademie dneska představuje, jaké má cíle, priority, jak právě uvnitř funguje nějaká diskuze i třeba mezi studenty a pedagogy. Samotná ta koncepce, kterou jsme nakonec nazvali New Wave, odkazuje ne úplně k nějakému tématu, ale spíš k nějakému napětí, které si myslím, že v té výstavě je, protože ta výstava prezentuje velmi vlastně sevřené estetické projekty. Velmi často jsou to velkoformátová malba nebo poměrně tradiční sochařská práce. A všechny tady ty věci mi přišly vlastně v určitém napětí vůči třeba vizuální kultuře, ve které žijeme. A já jsem se právě vůbec nesnažil to napětí nějak jakoby zakrývat, ale naopak s ním pracovat. To znamená využít nějaký třeba výrazný vizuál, využít tu látku, kterou tady v instalaci všude můžeme vidět, a dostat do té výstavy opravdu tu vlnu. V rámci katalogu jsem se trošku jako možná v něčem troufale snažil to shrnout jako nějakou barokní citlivost, jako kdyby tady ty práce opravdu spojovala určitá práce s materiálem, určitá práce třeba s pocity, s nějakou emocionální stránkou a tak dál. A mezi ty barokní témata vlastně tradičně patří třeba vzpomínání, rodinná paměť, ale právě třeba i nějaký extatický výjevy, důraz na nějaký bohatý vnitřní svět. To všechno si myslím, že se opravdu tady nějak jakoby prolíná. Tenhle rok opravdu je tak určitý jakoby návrat k těm barokním tématům tak znát, že možná právě ten působí jako to nové. Ve chvíli, kdy akademie třeba neposkytne dostatečný horizont uvažování do studenta, dostatečný vlastně rejstřík třeba nějakých jakoby témat nebo přístupů, strategií, ať už z dějin umění nebo opravdu v rámci reflexe současnosti, tak se možná studenti logicky jakoby obrací k tomu, co je jim nejbližší, k rodině, k vzpomínání, k emocím, k nějakému vnitřnímu světu. Já předpokládám, že ve chvíli, kdy se nám třeba podaří ty věci rozhýbat a nastartovat ty změny, které chceme, tak možná studenti budou mít víc třeba odvahy nebo snahy se pouštět i do nějakých jakoby kritických, společenských, kulturních témat. Nejde jenom o to vystavit ty poslední diplomové práce, ale že jde o to, aby ta instituce dokázala mluvit, dokázala oslovit nějaký publikum, dokázala ukázat, co se teda uvnitř ní děje, co jako umění vzniká. Tomu jsme se třeba snažili podřídit program, přístupnost těch instalací, jednoduchost v rámci nějaké navigace, průchodu, poměrně výrazná jakoby invaze třeba do chodeb skrze naše plakáty a tu vizualitu. To všechno mělo být jakoby nejenom teda nějakým způsobem ironický nebo s odstupem nebo s nadsázkou a přepálený, ale to mělo i nějakým způsobem otevírat tomu širšímu divákovi ty problémy, které třeba jinak můžou vypadat poměrně těžkopádně nebo introspektivně. Stell dir das größte Bild der Welt vor. Stell dir vor, dass wir es alle zusammen malen. Já jsem byla přizvána
kurátorem Václavem Janoščíkem k spolupráci na tom katalogu. Zatím byl jeho záměr, aby ten katalog vlastně vypadal trošku jako jinak, než vypadaly právě ty katalogy z minulých ročníků, kdy hlavní ten rozdíl jednak je tedy jako celkové koncepce a jednak i obsahový. Celá ta publikace se skládá vždycky jenom z jedné fotografie, většinou detailů toho díla. Není to tedy jako reprezentativní přehled třeba i několika fází nebo celého toho díla vystaveného. A k tomu je interpretační text napsaný některým z námi přizvaných absolventů teorie nebo dějin umění. Důležitým bodem, kterým sledoval, úběžníkem, kterým sledoval to, aby ty texty těm autorům k něčemu byly, aby vlastně měli text, který nějak podrobně samozřejmě v tomhle rozsahu, ale vlastně interpretuje skutečně to jedno jejich dílo v nějakém širším rozhledu. Velmi často bez toho, aniž bychom my jako autoři ty absolventy, diplomanty vlastně znali nějak dlouhodoběji, takže šlo o to spojit dvě dosud nepříliš v kontaktu běžší skupiny, aby vytvořili něco dohromady. Současné umění je prostě teorie naprosto nezbytnou součástí jakékoliv jako tvůrčí praxe, a je dnes i kurátorské, kritické anebo umělecké. A zároveň tady na akademii, která produkuje v uvozovkách ročně vlastně, třeba tady je teda 46 jako diplomantů, tak tam vlastně jako to teoretické povědomí rozhodně ne u všech, ale asi jako vlastně myslím, že jsme i sami narazili v rámci psaní toho katalogu na jako určité mezery. To vlastně se snažil i nějakým způsobem spolu s pochopením nějak té vizuální stránky a toho, co by mohlo být skupině těch letošních diplomantů společné, se snažil vlastně Václav v tom prvním úvodním textu, který to tak jako otvírá, ne, že by to jako rámcoval, ale otvírá to ten katalog, tak vlastně se to v něm snažil nějak nazvat, pojmenovat, trochu prozkoumat vlastně. Ti umělci vlastně teď teda přichází na tu scénu, obrazně řečeno. Ve skutečnosti to vlastně asi není úplně výstava v tom klasickém smyslu, jak jsme zvyklí, že tady se hledají nějaké souvislosti mezi díly a tento výsledek nám jako někdo předkládá. Tahle výstava je jako přesně specifická v tom, že přesně to jediné, co spojuje ty díla dohromady, je to, že ty autoři vystudovali na stejné škole a teď vystudují na jednom místě, které je jim jako dané a dohodnuté mezi těmi dvěma institucemi. Oběma institucím, to znamená jak Akademii výtvarných umění, tak Národní galerii, vlastně tohle to trošku jako nedělá dobře, tady to spojení toho, že automaticky jakýkoliv diplomant bude mít zajištěnu první velkou výstavu po škole, v uvozovkách týden po absolvování. V Národní galerii je, myslím, jako špatně. A to právě jako pro obě ty instituce, ať už tím, že se tím tedy jako v něčem uměle zvyšuje status té školy a jejich absolventů, tak na druhé straně pro Národní galerii to znamená, že vlastně taky rezignuje na totální kvalitu jako toho, co tu prezentuje. I to, proč jsem jako na to přistoupila nebo kývla na tu spolupráci, je to, že se rozhodl vlastně tematizovat jako vysoké umělecké školství jako takové, že vlastně i ty debaty se nevedou o tom, jestli figurální socha je dneska jako platná nebo není, ale že se vedou o tom, jako jaká je budoucnost téhle instituce, co znamená teorie, jakou roli má v současné umění, jakou roli má v té akademii a podobně. Že vlastně jsou to jako diskuze, které se v jiných zemích jako vedou právě teď, protože prostě vzdělávání je zajímavá věc a je to jako v současné situaci něco, co Evropa si čím dál tím míň může dovolit podceňovat. A to, o čem tady vlastně mluvil na jedné z těch diskuzí Radim Labuda, jako potřeba nějaké etiky
etického vzdělávání, jako nějakého jiného trošku konceptu, tedy té umělecké výchovy, která zrovna na AVU je prostě tím stylem, který v západních zemích jako je čím dál tím méně k vidění. To znamená opravdu těch jako mistrovských ateliérů, kdy jako vedoucí je tím, kdo vlastně řídí, směřuje život a profesní život jako toho kterého studenta. Jako přesně tohle to si myslím, že je potřeba prostě prodiskutovat a nastavit tomu pravidla a bavit se o tom na veřejnost co nejviditelnější rovině, k čemuž vlastně myslím Václav Janošík jako se pokusil využít tu výstavu, tématizovat to. Ostatně na to ukazují ty plakáty. Nejsou na nich jako díla, nejsou na nich tváře vedoucích, ale jsou tam prostě takový jako silně ironický, subverzivní hesla, který právě zase ukazují, že to všechno má víc vrstev. Stell dir die beste Schule vor. Und vergiss jetzt, dass es eine Schule ist. Formát diplomantské výstavy je docela omezený, je daný, je formální, jednoduchou věcí. Povinnost vystavit všechny, takže vlastně to, co se povede za ten rok, ta výstava není výběrová, je tam možný nějaký komparační pohled, jak mezi jednotlivými pracemi, nebo ten, kdo to sleduje, právě jako porovnávat diplomantské výstavy, které byly předtím, ale je to riskantní formát. Vždycky se to jako povede nebo nepovede. Vlastně moje vůle je, aby to měl na starosti teoretik, kurátor, aby tomu dal nějaký důvěryhodný rámec. A Václav Janoščík, mám pocit, že oproti minulým rokům byl mnohem intenzivnější, jako dbal na to, aby se od začátku kontaktoval s diplomanty. Měl velkou tendenci mluvit, řešit a zahrnul do toho další kurátory, tak aby v té péči o diplomanty, diplomantky byli teoretici, takže přidělil každému diplomantovi teoretika, ty napsali o konkrétní práci, teoretický popis. Jako důraz na teoretickou péči vnesl Václav Janoščík. Lehce kriticky jako směrem k sobě, protože když Václav přišel s tím, že osloví několik kurátorů, mladých kurátorů, a teď já nevím přesný počet, jestli jich je 6 nebo do 10, tak vlastně moje reakce byla, jako to není možný, to se nedá zvládnout, to prostě jako se nedá zorganizovat. A Václav úplně tiše jako říkal, dá. Povedlo se, najednou se to ověřilo a já jsem vlastně byl úplně nadšenej. Napadlo mě, že tohle by měl být základní model, nebo jeden z modelů, který vlastně by měl být požadovaný, pokud kurátor nevymyslí ještě jako jiný model. Vůči tomu, co se děje v světu, ve světě, tak jsme v pozici, kdy jako informace jakoby ztratily svůj význam a jsou převáděny do všech možných významů, který nemají. Tím chci jako ještě zjednodušeně říct, že vlastně se ztratila důvěra v šíření informací a možná ta jako subjektivita je forma útěku, ale to zní příliš zjednodušeně. Ale mám pocit, že to může být i krok někam do určité zóny pohodlnosti, srozumitelnosti vůči tomu složitému zpracování informací, vůči tomu, co se děje politicky, sociálně, ekologicky, celosvětově, že prostě ten úkrok do bezpečných zón, do zón subjektivních, na který se dá svést cokoliv, je možná prostě výraz nějaké bezpečnosti. Pojďme malovat společný obraz Zrušme teorii, teďka jenom parafrázuju jako některé plakáty, tak tam mi připadá, že to je šťouchnutí jako hodně přesný, protože ta diskuze o teorii vůči umělecké praxi na naší škole se řeší neustále. Máme tam určitý křídlo, který odmítá teoreticko-historický
vzdělávání jako něco zbytečného. Já zastávám křídlo, že vlastně jako ta teorie je strašně důležitá, ale mám k tomu jenom výhrady, že je teorie přísně teoreticky historická, ale umělec prostě má ještě jako svoji možnost nebo svůj požadavek teorie vytvářet právě s využitím této teoreticko-historické věci tohohle křídla, který musí využívat a musí s ním spolupracovat. Stell dir eine Welt vor, in der es keine Theorie gibt. Niemand liest und alle schaffen.